Tak po nějaký době čekání nám to zase uschlo. Takže dneska je takovej maybe den. Nevíte, jestli začne pršet, nebo jestli bude hezky. Tak prostě zkusíme ještě něco natočit. Já doufám, že se to ještě povede. Skatepark relativně uschnul v rámci možností a prostě jdeme skatovat dál. Jasné, zajímá, že jo? Tak to bylo přesně, co jsem chtěl udělat. To měl být fromblend do feky a ollie přes kužel dolů, ale očividně si já to budu muset sundat pěkinu. Abych to nebyla lašková. A ollie přes kužel do venku. Tak ten zvuk znamená, že jsou na tom kamínky. Jakoby víš jak, všechno v pohodě. No, je to vidět. Fůra kamenů, teď to s voskrem. A teď bude takový ten záběr, jak to celou dobu poběží a bude to zrychlené a já se rozjedu a udělám no backspin backflip na první. Já to říkal, pamatuješ, já to říkal. Woo! Já už nechci, vystačí. Já budu já mám deja vu, normálně tohle už se mi zdálo. A zdálo se mi to ještě, než jsem se seznámil tady s Honzou, že budeme točit. Tak už se mi zdál tenhle sen. Máte taky deja vu? Hrozná sranda, že už jste jakoby věděli předtím, ale vlastně o tom ani vůbec nevíte. A pak tu chvíli si uvědomíte, že už jste to viděli. Ještě slušná. Ale znáš to. Co bolí, to sílí, ale u tohohle to neplatí. Tak co, Ginzel, jdem na tu pyramidu tady? Tak prý flatbar ještě. Jsi sekal ty kolečka, ježdej. Vysvětli mi to ještě jednou pořádně, jak jste. A můžeš jet, kámo, na konec světa. Tak teď už víš, jak to máš dělat. Hey.
Petre. Jasně, čus. Takhle. Jo. Ne, takhle. High five. A ono. Jo. Se ten telefon, očkej, vycvakám celý s kamerou. A máš tam přesně ten den, kdy jsme točili vlog. Čau. Já jsem zapomněla, jak se jmenuješ na kanále, jak se jmenuje. On se se mnou fotí a nevím, jak se jmenuje, neví, jak se jmenuje. Já jsem už se to už nedíval. To je blbý, no. To musíš si zjistit. A jo, tak jo. Trošku potrápíme. A pěkný grip žlutej. Děkuju, dneska mám průhledný. Jo? No jasně. A víš, proč se mnou vůbec fotíš? Jo, protože jsi nejvíc na ty skejťák tady. To je týpek, co? Taky netuší určitě, jak se jmenu. Přesně. Tak jo, hlavně si pořídit skejták. Myslím si, že ti to půjde líp než koloběžka. On nemá rád na skejťáky. To je dobře, tak právě proto se fotí se skejťákem. Já mám rád skejťáky, akorát mi to nejde na skejťu. To nevadí, musíš se chvíli snažit a půjde ti to. Nejlepší je se fotit s někým a nevíc, jak se jmenuje, že jo? Banán? Já. A tamhle ten koš. Musíš uhnout, nebo na tebe hodím banán. Vidíš? Ale to je hrozence, že si mám ty okruky, který to za mě udělají. Střihněte to! Dík, malý padavan. Tady má koloběžku, ale už si brzo koupí skejta, že jo? Možná. To je ten, co nemá rád skejťáky, ale fotí se se mnou. Vypadá to snad jako koloběžka. Jelikož bez sluníčka přituhuje, tak jsem si musel vzít kapucu a jdem tady odskejtovat poslední spot. Ať se nám vyjde čas, tak ještě tenhle bonus. A on chce být na videu prej. Nemá rád skejťáky, ale chce být na videu. Já mám rád skejťáky, ale neumím to na skejtu. Musíš zkoušet. Je mi high five, to bude dobrý. Prej budeme jezdit na bedně, rail. Se, dámy a pánové, říká totální poděl. Tady všude být ve vzduchu cítit takový zvláštní odér. Není to z této kadiboudy, nýbrž je to všude okolo a tak trošku jako cítím, že už to dál nevydecháme tady. Vyslám asi pár pokusů a asi bude konec session. Konec smradlavý session. Jakož nám začalo krásně svítit sluníčko a vůbec nic nevidím takhle proti, na té bedně vůbec nedá jezdit, protože tamhle odsaď se to odráží, vůbec nic není vidět. Takže jediné, co bych udělal, je prostě poslední nějaký trik tady na railu. A tím to bych zavřel dnešní session. Jinze, ještě nějaký trik tady na railu. Závěr a to bude, že mám jenom jeden pokus na to,
udělat ten trik. Jediná šance, jak můžu dostat nový pokus, je, že dopadnu na ten trik. Ale nesmím to odkopnout. A teď říkám, kino přes rail na první. A když na to dopadnu, jenom to odkopnu nebo se blbě rozjedu, tak je vlastně konec tohohle videa a nebude to end. A já budu za loser tohohle videa. Yes! Kino padlo na první, mám z toho největší radost, takže nejsem za lůzra videa, ale za winra tohohle videa. Sledujte můj Instagram Martin Pek, doufám, že se vám tohle video líbilo, takže dávejte lajky, komentujte, kam bychom měli třeba příště. Sledujte tenhle kanál, dejte si zvoneček, abyste věděli, kdy vychází nový videa, ale jinak se snažím vydávat ve středu, takže ve středu, každou středu, v 6 nebo 7, to záleží, jak to celý bude vycházet. No a mě nezbývá nic jiného, než se s váma rozloučit tady ze skateparku v Kamenici. Přijďte si sem zajezdit, je to super. A mějte se nejlíp, a jestli ne nejlíp, tak aspoň dobře. Zatím čau.